Toto je můj žužla kocour. Je to kocourek bílopruhovaný. Je to kocour žužla. A tohle je kočička Micinka. Tu už jsme si ukazovali. Oba dva se kamarádi. A co nám řekneš, Micinko? A ty, žužlíčku? Ukaž nám něco, žužlíčku. Tyto kočky jsou venkovní. A jsou to vlastně moje kočičky. Micinka a žužla. Ale to je před... Micinka, tu jsme si koupili v Brně. A žužla, to jsme si koupili v Praze.